Vivo na náš trh relativně nedávno přineslo model Vivo V21 5G se špičkovou selfie kamerkou nebo stylové a také skvěle vybavené Vivo X60 Pro. V dnešním testu se však podíváme na novinku z nižší střední třídy. Podaří se Vivo Y33S prorazit mezi dravou konkurencí? Vivo Y33S vypadá na první pohled vcelku obyčejně. Klasická placka s lesklými zády, která však dokáže zaujmout relativně plochými rámečky o tloušťce 8 mm. Telefon v ruce působí bytelným dojmem a čtečku otisků prstů má klasicky na pravé straně. Kapacitní čtečka reaguje na přiložení prstů vcelku svižně a stejně tak si můžete nastavit odemykání obličejem. To je však pochopitelně pouze 2D, takže není zrovna spolehlivé a za zhoršených světelných podmínek jej ani příliš používat nelze. Jakákoliv zvýšená odolnost u Viva Y33S bohužel nepřichází v úvahu, potěší však alespoň slot pro dvojici nanosim a jednu microSD kartu o maximální velikosti 1 TB. Nějak extra velkou parádu bohužel neudělá ani 6,58-palcový IPS LCD panel s Full HD plus rozlišením, který trpí pro tyto displeje vcelku běžným prosvítáním u spodního a horního rámečku. Také svítivost není kdo ví jaká, nehledě na to, že za 6000 korun lze v dnešní době sehnat i smartfony s AMOLED panelem, třeba Xiaomi Redmi Note 10S nebo Realme 8. Navzdory IPS LCD panelu je možné aktivovat tmavý režim, notifikační dioda však k dispozici není. Stejně tak byste na telefonu marně hledali sekundární hlasitý reproduktor. Jediný repráček se nachází dole, má při nejlepším průměrnou kvalitu. Alternativou jsou však sluchátka s jackem, která najdete přímo v balení. V balení naleznete rovněž 18W adaptér, skrze který nabijete telefon z 0 na 100% za dlouhé 2,5 hodiny. Baterie s 5000 mAh na druhou stranu zvládne přinejmenším jeden den používání, takže můžete takto pomalu nabíjet třeba přes noc. Srdcem telefonu je procesor Helio G80, který doprovází 8 GB RAM plus 4 GB RAM softwarové, které si telefon ukousne ze 128 GB interního úložiště. Celkově tak můžete disponovat až 12 GB RAM. Přesto je telefon vcelku často zadýchaný, má pomalé reakce a zkrátka se nejedná o zařízení, které by bylo radost používat. Částečně za to možná může i nadstavba Fantouch 11.1 s Androidem 11, která měla v době testování zářijové bezpečnostní záplaty. Těžko říct. Nakonec jsem si nechal fotovýbavu, která čítá dva zbytečné 2-megapixelové snímače, makro a bokeh, plus o mnohem zajímavější 50-megapixelovou hlavní kamerku. S tou lze vyfotit za dobrého světla vcelku pěkné snímky s ohledem na cenu zařízení. Díky vysokému rozlišení je k dispozici také stále slušný dvojnásobný digitální zoom nebo možnost fotit v nativním 50-megapixelovém rozlišení. Dojem však opět kazí pomalá fotoaplikace nebo třeba možnost natáčet jen ve Full HD rozlišení. Vivo Y33S bych bohužel doporučil snad jen skalním příznivcům této značky. Za 6000 korun totiž najdete daleko lépe vybavenou konkurenci, jako třeba již jednou zmíněné Realme 8, Xiaomi Redmi Note 10S nebo Realme 7 Pro. Já vám každopádně děkuji za pozornost, pokud se vám naše video líbilo, dejte nám like a odběr a budu se na vás zase těšit na mobilne.cz. Ahoj.